Čo já zvažím videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu, dneska tady máme další puzzle mapu, která se jmenuje 4. Jo, nevím pro 4, nicméně možná to bude kvůli tomu, že tam je, evidentně jsou 4 puzzle. Asi, asi to tak opravdu bude. No nicméně lidi dneska se do toho dáme, se docela zvědavý na tu mapu, jak bude vypadat, protože už jak si můžete všimnout, Vypadá docela luxusně. Musím říct, že vypadá fakt super, takže doufám, že to bude fajn. Pokud vedejko, líbě, se vám bude nezapomeňte se hodit like. Kdyby to bylo přes 1000 likeů, by bylo to vážně super a my se jdem do toho dát. What? eee, uh, lidi, co se děje? Proč mi přijde, že já tady musím. What? Hej, hej, co se stalo? To, hej, uh, chápete to? Já, já, to momentálně teda nechápu. To je vedetě česka, 24,5, 5. Jo, tykrát. 20x4 se rovná 5. No to se vážně nerovná. Musíme to asi podle mě přerovnat tak, aby to bylo uh, v pohodě, si teda myslím. Takže, 20 dáme sem. 5x 4 je 20. OK, potli jsme se někam. Uh, já nechápu, co mám dělat tady. Špatný tlačítko, špatný tlačítko, špatný tlačítko, špatný tlačítko? špatný tlačítko bohat, co mám dělat. Hej, dej si další. What? to? Because I said there was a story on the map download page? Is it for a YouTube video you want some good clickbait? Or maybe it's just because you saw a map called 4 and got curious? But seriously, why? Nothing interesting has happened in the map so far. You've solved four puzzles. For what? Were they even. Interesting puzzles? Not particularly. Do you just feel obligated to finish a map once you've started it? Listen, okay. I would stop your YouTube videos now. Stop your recordings. Leave the game. There's nothing interesting in this map. Nothing happens. You get to this dialogue and it's over. That's the point. Four puzzles. Four. že v mapě opravdu nic víc než čtyři puzzle není. Ty čtyři puzzle jsme evidentně udělali. A furt prostě opakuje, že tahle je všechno. Na této mapě už nic jiného nenajdeš. Prostě čtyři puzzle si udělal a evidentně dál nic není. Takže uvidíme. I think I know, why you press that

I'm <laughs> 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 So, what do you see? Four rooms for those four puzzles you did. That's it, right? There's nothing else. I'm telling you, this is the end of the map. Please, just leave now. I, I, if you're not leaving because you think I'm j gonna judge you for not completing the map, well, <laughs> that's very false information. I, in fact, I would actually prefer it if you left now. So get that idea of me judging you out of your head. Like now. On mi furt říká, že mám odejít z téhle mapy, protože na té mapy opravdu víc jak čtyři pazly tady není. Ale já nevím, on to furt nevěřím lidi, já si myslím, že na 100% tady ještě určitě něco bude. Schválit, co tady máme dále. Lobby reset, color concrete. Počkej, co je to tady? Wow, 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 what are you doing? Do you think that finding some sort of secret passageway is gonna unlock more of the map? Já to dám víc nahlas lidi, aby se to řekli. You're <zoranějí> so <vzpůsobem> wrong. OK. Protože jako tím, že jsme tady vlezli do té díry, si prý myslíme, že jsme našli nějakou tajnou uh, cestu někam, ale on si myslí, že on říká, že prý jako ne, no. Tak uvidíme, jak to dopadne lidi. Se jako celkem zvědavý, kam se teďko dostanu. A mě jako doufám, že teďko tady mě něco jako nevyskočí. Jako jestli na mě něco vyskočí. Tak si tady asi jako poebu Eh, eh, To jsem chtěl říct. that's enough. This really is the end of the map. Really. Stop. I can't let you go any further. There's nothing. It it would be a waste of your time and for me to waste your time like that, I can't. So turn around, or I'll have to make you turn around, and that's even worse. Jdeme dál. Uh, tudy, tudy. Bože, ale proč já teď nic nevidím, až tu mám slou, z boha. Jej, daránku, tak máme teď nějakou zase cestu, že kam boha. Lidi, já vůbec nevím, jako kam jdeme, jo. Wow, hej, počkej, tamhle už něco je? Co to je? Kam jsme se to dostali? Okay, look. I know you want to explore this entire. Hey, what mi that I said to stop? I get that you don't want to leave it without having finished something, but there really is nothing, and because of that, I'm gonna have to make you turn around. Okay. Tak se otočíme. Řeknu vám, ať se otočíme. A uh, ne, ne to vážně nejde. Hej, what the fuck nejde? No, musím se nějak otočit. Dobře, tak já, já, se teda otočím a jdu teda zpátky. Prej, že se mám otočit a jít prostě pryč. Já nevím lidi, jako... Nevím, jestli v tom nevyznám, jestli mám jít teda zpátky, nebo mám jít zase tam, nebo jako co se teďko mám dělat, dělat. Já nevím, jestli, jestli... Jak to tady funguje, boha! Dostanu se tam, hej! Já tam prostě chci! Jako, já nevím, jestli se mám fakt takhle otočit, nebo... Ani, ani to mi nepomáhá, boha. No dobře, uděláme to jednoduše. Opravdu, půjdu teďko momentálně na zpátek. On mi teda fakt tady píše, že... Uh, You have to turn around. Musím se prostě otočit. Musím se otočit a jít zpátky. Schválně uvidíme, kam se dostanem. Je to ono, co jsme byli předtím? Ale já tady tu nemůžu! Hej, hej, on si se mě dělá vážně srandu, lidi. Já, já nevím, jak to mám udělat, hej. Můžete mi někdo vysvětlit, jak já to mám momentálně udělat? Protože já teda fakt vážně nevím, jak se vám sakra dostat dál. Jako, hej. Tak pojď. Hele, a furt se tam nemůžu dostat. Počkat, <laughs> wow, you made it to the actual end, even through all of my pestering. Do you feel accomplished? Do you feel like you achieved anything? Like, really, was this worth it? Was it worth it to spend five extra minutes just to get to this part of the map, rather than where you were before? Just let me know. Comments are a good place. What? Uh, hello? A co se jako teďko bude dít? Fajn, lidi, a uh, já jsem rád, že mám kapslok Gamemode jedna. kašleme na to A ukáž mi, co se teďko děje On je to vážně konec mapy, lidi To si dělá telegraci? Hey, what? Ještě to se takhle portlo? Schválně se, že ještě kouknu do těch command bloků, protože by mě to celkem zajímalo, jestli Tady tohleto, ne play sound, let me know, a fill concrete block. A tady dělá to, co to dělá? Uh, actual end, OK. Hej, uh, já lidi teď momentálně nevím, jestli to opravdu je konec mapy, nebo není. Protože, jestli jo, tak je to pěkně traplý. Ale jestli není, tak by mě docela zajímalo, co teda jako je ten druhý konec nějaký. Protože mi tady sám říká, že tohoto evidentně asi konec není. By mě, mě jako fakt zajímalo tohleto. Ok lidi, jsme teda zpátky a já teda teďku tu mapu udělám trošičku jinak, nebo aspoň já ji trošičku jinak vyřeším. Tady máme teda na začátek ty čtyři puzzle, takže... Uh, Pokusím se to prostě vyřešit jinak. Nicméně, my tady teda máme puzzle, tenhle, tenhle, to musíme přetočit, OK. Teďko tady máme samozřejmě tyhle, ty, ty, ty čtyři butny, boha, nevím, kolik těch butnů tady je. A my jsme minule zvolili, myslím, že tenhle, ten button. Já se teďko pokusím zmáčknout tenhle. Uvidíme, co se bude dít. Momentálně se teda neděje nic. Co tenhle? Tenhle mě teprve portnul why are you solving these puzzles? je na to proto, samý boha. Because I said there was a story on the map download page. Is it je to nějaký, to nějaký YouTube You want some good clickbait? No ok lidi, evidentně prostě tahle mapa už nic jiného neobsahuje. Koukal jsem se komu tady nějaký videjka z té mapy, protože jako přece jenom dost mi to přišlo jako divný, že opravdu jako v té mapě nic jiného není, než čtyři levely a plus nějaký extended příběh tam něco, jo a ono tam opravdu nic není? Já opé, what? No je to vážně zvláštní, nicméně, ale to bylo asi všechno z toho videa doufám, že se videjko užili. I e, když to skoro nic moc nebylo. Ale ok, to bylo všechno, užijte si zbytek, ne. Čus.